Jednoho. Na zahřátí. No, tak se mi to líbí. Maka, zapí to. Tak, a jdem. No, to je ono. Že my bychom chtěli zapít včerejší večer, včerejší povedený den a chtěli bychom to zapít. Pomalu stoupe psikolou fulere. Užívá ten baňula tady. Ty slávista, tyhle, koukni na něj, tyhle. Gábo, můžeš mluvit ještě? Jo. Můžu? Fuxová! Tak musíš tušit, že když tady jsou Spartani, že tady bude jaká pyrošou. To je pravda vlastně. A příště si dám pozor. Kde je Franta? Hlavní topič, ty vole. Tady lidi mají funkce, vole, a oni se na to vyserou a jdou spát, ty vole. A ty nemáš ty volno a jela se na volno. Protože existuje dovolená. Protože Peťán dělá na myčce. Jo. A nejsou já mám náhradu na chybu. Teďka není voda na víkend. Peťane, schrn prostě tady, tady máš ten víkend, musíš schrnout. Já myslím, že jsme se ještě polepšili teda. Gota. Polepšili mistra, se. Karla Gota, ne. Mistra. Oproti horror party myslím, že to bylo takový živější. Jo, no. Já myslím, že ten záhnam bude stát za to, co tam je z toho předchozího a... Ale já myslím, že jdeme jenom jako... Dneska je to slabší, ale tak to bývá... Tak určitě. No, to by si zlepšil. Jsi spokojený nebo? Jsem spokojený. Jo, to je celý, jo. Já si nepřijím být natáčen. No co? To jako... Já chtěla mě pozdraví babičku s dědou. Jo. No. To tady je super, až za nima přijedu. To je důležitý hlavně, že jo? Musím za dědou hlavně. Pojďte ho rozpleskat toho kluka! Ne, určitě. Gaba tam má slova. Gabo, jedeš? Je, to už vidí Karolka. Hele. Jo, jo, jsi dobrý. Ne, jo. A Peťa nemusí kupovat cuk. Ty vole, pěkná bradavka. To je bradavka. Ty, když mě furt točíš, tak já nevím, co ti mám ukazovat, že? Tak jedeme dál. Peťa v hlavní roli. Snad by se nebál kamery, ty vole. Ty jsi... Ty jsi v práci natočený, jak tam máš auto, ty vole, jsi byl na ČT dvojce, ty vole. Jsem tě tam viděl, vole. Viděl jsi to, Peťo? Tam... No to neviděl, prý na ČT dvojce. We'll be right back.
na kameře, Peťane, pojď, rozjeď to. Pojď, vyjecujeme. Dej do toho všechno. Paráda, mo. My to tady táhneme to jídlo. David, máme nějakou věci. Je, nejlepší kameraman. Je český hamburger tohoto, český hamburger. Je dobrý, že se tady dneska moc nekouří, není to tady zahulený. Tady je spojení dvou směr. Petrovců a Lukášovců. Jenom vyjede nahoru, aby... Pěšky na Prahy. No. Karle! Už jasně. Tam fakt není.